Magnus Derken, výrobce stavebních fólií té nejvyšší kvality, vás zve na letošní Delta Forum online. Připravili jsme nabitý program, a to pro všechny profesionály i nadšence do stavebnictví, jak z Česka, tak i Slovenska. Je to tak, Milane? Ano, Zuzka. Těšit se můžete na systém nadkrokového zateplení Delta Max Polar, systém pre vegetačné strechy pomocou fólie Delta Florax Top a taktiež plošnú drenáž pre využívané ploché strechy Delta Terrax. Karel? Ano, čekají nás vychytávky, triky, tipy a také zajímaví hosté, kteří se s námi podělí o své praktické zkušenosti a jak je naším zvykem, nezapomeneme ani tentokrát zabrousit do legislativy. Z našeho nového virtuálního studia pro vás Delta Forum online vysíláme už 26. dubna, a to od 10 hodin. Registrovat se můžete už teď. Těšíme se na vás.